Vítám tě u dalšího videa, dneska se rychle podíváme na takový krátký představení bot LaSportiva Akasha 2. Je to druhá generace oblíbeného modelu bot LaSportivy pro horské běhání, zejména pro horské běhání. Ale já jsem z Českého ráje, takže já v nich budu běhat v Českém ráji, takže jak se mi osvědčili. Design bot je takovej, řekl bych, agresivní, takový typický pro LaSportivu, i ty barvy. Boty mají docela příjemný tlumení. Máme na špičce 25 mm, na patě 31 mm, takže drop je 6 mm, takže to je dostačující tlumení i pro dlouhé běhy, takže nemusíme se bát jako vzít si kaši i na delší nějaký, na další běh. Já jsem v nich dal na jeden zátah zatím nejvíc asi 42 km, tuším, že to bylo na řípu a úplně v pohodě. Podrážka má taky velice agresivní vzorek, ty špunty jsou 4,5 mm vysoký, mají skvělý záběr i na blátě, i na nějakém jakoby řičím blátě, i na nějakým technickým terénu, velice, velice dobrý záběr, podrží jak při seběhu, tak dají sílu do kroku i při nějakým výběhu. Boty jsou velice stabilní, běží se v nich dobře, nevyklá se v nich noha. Sošek je takový příjemný, dobře nohu obepne, když se to dobře zaváže, dobře to drží. Jazyk je, řekl bych, tlustší, příjemný na nárte. Jak jsem říkal, běhal jsem v nich zejména v parku okolo města a v Českém ráji, nebo v Českém středohoří na tom řípu. A nedávno jsem v nich byl i v Jizerkách a úplně v pohodě. Jsou to boty pro horský běh na delší trasy, takže pohodlný. I když na první dojem jsou třeba takový jakoby tvrdší, proti, já nevím, třeba když to srovnám s hokama, ve kterých hodně běhám, tak i přesto jsou ale pohodlný na nějakých ostřejších kamenech, mají dobrý jakoby ochranu, ta podrážka dobře chrání nohy, takže prostě typická horská bota, typická bota do nějakého technického trailu. Takže to bylo rychlý představení LaSportiva Akasha 2. Tak se mějte fajn, díky za sledování a zase někdy příště. Ahoj.